Era bonito. Tchau. Nem é tarde. Não vai tarde, meu bem. Promiňte, co se děláte, protože jsem pozval i vás. Hledám kluka! Nedivím se, že budete, když takhle smrdíte, musíte se sprejovat. To je repelent! Vy hledáte kluka? Svýho kluka? Svýho kluka? Jo! Takže vy máte děcko. No děcko, no! Kluka! Kluka! Takže má... Můžu se posadit? No tak asi jo. Když jste po porodu máte rozdačenou pánev, tak si seděte. Slyším. A dobře. Ahoj. Ahoj. Tedy, tady je to tedy rozjeté. No. Vy krávo. To je tedy večírek, co? No, to je. To zase bude asi péct lihovina proudem, že? Ne, budeme si na večírku číst. Ale tak nechte toho, když jsou prázdniny, nebudeme si číst. Intoxikujeme se. Pojďte. Nevím, na co se zeptat. Vy tu nejste od toho, abyste se ptal. Ano, já to vlastně dělám jenom u sebe doma, takže vlastně kdo přijde. To je u vás doma. Ano, to je můj domov. Já jsem byl zvědavý, jak to... Promiňte, kdo zvoní, já půjdu ještě otevřít. To jsem rád. Jo, my jsme se viděli už předtím, ne? Včera. Včera. Epa, já myslím, že včera, ne? My se známe, nebo ne? Jo. Známe? Jo. Tak si asi budeme tykat. My se známe. My se známe méně. Méně.